Ahoj, zdravíme vás z Dolní Moravy, kde jsme dneska právě otevřeli sáňkařskou dráhu. My vás vyvezeme lanovkou nahoru, půjčíme vám tyto skvělé saně a vyzkoušíte si jízdu na 2,5 kilometrech perfektně upravené a osvětlené trati. Jedeme i tuto středu a pátek, tak přijďte a užijte si zábavu na Dolní Moravě. Těšíme se na vás. Ahoj!